Ježiš, to se tak dlouho nerobilo. Takže zdravím, čo dneska tady máme další video po měsíci, či kedy jsem to vlastně naposledy vydal video. Já to jsem dokonce dva měsíce odtedy, co jsem vydal celé video. No, vlastně, co jsem teda celou dobu robil, proč nevycházeli videa a co jsem, jo, to jsem říkal. No, takže prvou věcu, to by jsem začal asi tak, že neměl jsem čas, protože jsem byl prostě stále jen preč, stále jsem sice nebyl, ale byl jsem na dovolenky. A z toho mám sice vlog natočený, akorát já si to nechcem vydat, absolutně netuším proč. Já jsem vlastně na ten strávil dva dny, lebo jsem stříhal po částiach půlhodinový vlog, ale nakonec jsem si jako, já jako profík jsem si nakonec po té práci řekl, že no takže to nevydám. Takže úplně super. Byl jsem teda v Grécku a mám to všechno to natočené, bůh ví, ty vole, možno keď tady bude 8 lajků a zároveň 80 odběratelů, tak to zverejním. Ale iba keď tady bude 80 lajků. No možná to, že jsme to prehodili, jenom vlastně na to. Ok, 80 odběratelů a 8 lajků. Pokud tady bude, tak ten vlog zverejním. Hotovo, dále. Jak si za nás začali krátit prázdniny a dejme prostě všechno toto vydávám až na konci prázdniny, já jsem si toto nemohla dokopat. Už týden mám v pláně natočit toto video, ale natočil jsem to až v chill, já nevím prostě, nechcela jsem, tak to točím prostě až v chill. Ok, prostě nebude se vyjadrovat, ale či by tady řekl, bych to schovala, no. Jak si to bude špatné pro mě? Ne, takže radši to tému úplně preskočíme. A můžeme jít asi tak dále. Prostě to točím všechno nakonec prázdnin a tak. Nevím proč. Věci tím samozřejmě dojel Daigot, aby jsme spolu natočili nějaké reakcie, ale nenatočili jsme nakonec absolutně nic, protože se zjistilo, že nakonec to tak trošku asi bude vadit, keď Daigot tady bude vidět. Takže bohužel, toto bude vlastně také vlastně smutné video, že vlastně už toto vlastně, co jste viděli, asi tak pět, ty vole, roky! Tak vlastně bude je posledná reakcia pravděpodobně zdaleka asi, protože, alebo aspoň prostě takého typu, protože Kufi už v životě nedojede. Kufi mimochodem Daigot. Budeme říkat Kufi. Kufi v životě už asi nedojede, to je to, prostě už nebude takováto reakce, ale my pokračujeme dále. To nevadí, prostě budeme to točit. A častější, budeme to točit častější, to bude výhoda, že to budeme točit častější, protože nemusí dojít sem, chce se postavit, nebude to muset, aby se sem postavil a budeme to prostě robit, budeme prostě reagovat, že si zavoláme ten Discord, jak to mám prostě povídat, nevědně. Tak, ale samozřejmě, celou tuto dobu, jak každý John Tumber, tak jsem nerobil, tak to neznamená, že jsem nerobil nic, ale celou dobu jsem streamoval na Twitchi fajnové streamy a můj Twitch máte dole v popisku, běžte se tam kouknout, dajte mi tam follow, nech máme též 80 followers na Twitchi, keď jsem to dal aj na YouTube, takže keď jsem to dal aj na John Tumbu, tak myslím, že by se to mohli dát aj na Twitchi. Takže dole máte v popisku můj Twitch, běžte se tam kouknout. A celou dobu jsem vlastně streamoval fajné streamy tam, jsou tam dokonalé klipy, je to perfektné. Dokonalé streamy tam jsou najvačí na světě. A velká novinka, takže že jsem tam streamoval aj IRL stream a to dokonce na jeden, rovno tři. Sice jeden poslední má 20 minut, protože jsem dorážel data a tak trochu jsem jich dorazil. Ale potom tady byly další dva. Vlastně byste si řekli, že 4, ale ten jeden bylo to, že mi vypadlo stream a protože jsem byl v kavárně a tam byl na signál, takže mi to vypadlo stream samé. Nevadí, dobré, jdeme dále. Chcel bych sem zase teda pokračovat v točení videí do normálu. Budu zase všeho vydávat aktivnější videa. Jako samozřejmě je to aj tak, že prostě teda nemám ani nápady. Ale teda jsem celou dobu všechnokrát tak rozmýšlel, tak jsem ani nerozmýšlel na nějakýma videama. Nevadí, něco tady natočíme, určitě. Mezi tým jsme začali s Daigotem aj další server hrát, máme tam nový OneBlock, rádi jsme obnovili prostě točení s Daigotem, protože s tím dokonce ani samotné žádné video nevyšlo už přes rok. Fakt jako, tužím pak na poslední video, co jsem s ním točil, tak byla ta reakce, kámo.
tu ne, to ani hovno. One Block tedy ešte stále byl. To ne, ani hovno. Ne. Ale fakt, že dlho nevyšlo nič z Daigoten, nič nové, takže asi tak. Určite budeme chcieť z Daigoten zase niečo nové točiť. A asi tak. A čo, rozmýšľam, že by som... Že som niečo nepovídal. Mám tady poznámkový blok, kde to mám všetko napísané, ale sa rozumiem, že ešte to nezabudalo. Na každém jiném videu sa stane to, že sa niečo zabudalo. Vlastne ešte tady zopakujem ten Twitch, nedojde ten Twitch, je to fakt dôležitá vec. Najväčší z celého toto videa, že som chcel zmieniť, že mám Twitch, vôbec existujem na nejakém Twitchi. Biežte mi na slovo. Hlavne, že ja na tým rozmýšľam strašne dlho, som ani hororovku nevydal. Ani Life is Strange, kámo, ja to mám rozehrať, to je síce demo, ale to je, to nikoho nezajímá. Musím sa lekal. Proste, musím to všetko natočiť tieto série, blablabla, proste, aj nekde som ani... V nejbrákovi skončil, v Bravčovej hlavě, nevím. Chce to dohrát, mimochodem musím tu celou tu hru dohrát, akorát čo to dohrám, ešte to akorát na video. Vtedy jsem měl koľko, já nevím. Teď jedno, prostě to hraju ešte raz a na video. Chcel by som teda protočiť všetky tyto série. A hlavně myslím na nějakou novou sériu, Minecraft sériu, protože... tak trošku... nemám už to točit, protože... jak ten Czech Survival skončil, tak to je posledná vlastne možnosť, co sme tam sa tady asi nejaká taká väčší byla. Strašne mi dojde lúto, že som netočil jeden server, na ktoré hrajeme One Block. Urobil bych z toho video, Daigo by sa miel... Co je dneska? Počkaj, ja sa kuchnem v rýchlosti. Tak klikneme. Ináč sa dal sa asi novú Queen Dog vs 1. Jo, pátek je super, na to Daigo Tusko už došiel dom! No blú babky, dobre. Daigo Tusko už je doma, kufí, takže natočíme spolu nejaké to video z toho servera. Náhodou, aby si teda, kebyže tam dajú zase reset, nejaký vibe, tak aby sme zase mieli proste spomínky z toho, aspoň jedno video, aspoň vedeli, ako to na všetko vypadá. Škoda, že sa to natočili celé, lebo ten One Block oficiálne, čo zase ako tak trošku smutná správa, že... To bude asi oficiálne už je ten One Block, co hráme v Chill, je lepší, než co sme mieli na Goldkoniach. Je tomu tak. Oficiálne už je asi lepší, je tam viacej vecí, väčší ostrov by si trúfala povídať. Sice tam shop nemáme, ale nevadí. Je tam proste viacej toho, dojde mi to proste lepší. Jako čo keď si presadí, čo všetko bolo na One Blocku, nevím, mi dojde, že proste vícej toho, co tam je v Chill. Nevím, to je jedno, možno, kúkne sa na tý OneBlockové videa, možno proste som zabudel, že tam je máme, počúvame ďalší čas ostrova. To je jedno, vlastne na tú dolnú časť, co sme robili, si zabudel. To je jedno, proste, ale stále je legendárne, sú legendárne Goldkone. Goldzone, starý OneBlock, co sme s Kufin točili. Takže asi tak, to by bylo asi všetko, co som tady chcel povídať. Toto bolo proste také informačné video, ktoré som si teda dokázal natáhnuť za 10 minút. Ha! Tady budeme stáť tak 8 minút, keď to nestrihám, lebo som tam asi 5 minút samozrejme takto stál. Tam bolo ticho, rozmýšľal som proste, co ešte dále povím. Aby sa znamenalo 4 minúty, co bylo na začiatku, takže asi tak. Dobre, ja sa tady z blbosti rozvyprávam. Myslím, že toto je už všetko, co by som chcel povedať, takže okej. Videá budú zpátky, sem zpátky, po 2 mesiacach žijem. Nezabúdajte na ten Twitch a 80 odberateľú plus 8 lajkov na tento videu a zverejním ten vlog. Takže lajkujte, odberajte a uvidíme sa u toho na vtrždeň čus. Úplne kámo, netradičné ty vole, úvod, ďalej, toto, tento závier, toto nekončím, nevadí, vadí. Takže ok, ale to môže, pokud sa vám dovolím, že to like, odber, budúce v tom videu, na tretí čus. Nový. Jsem odrazit kameru, jak si se mnou nechce, ale radši, jako, jak si se mnou nechce znovu napravat ten monitor, to je jedno. To ví, je.